Ahoj, já vás vítám u tohohle videa a dnešní video bude o tom, jak si vyrobit vánoční kouli jako ozdobu. Takže budeme potřebovat polystyrenovou kouli, Herkules a nějaký takovýhle ty ozdobky. Takže já první jsem tu kouli takhle jako už trošku nabarvila, protože jsem chtěla, aby mi to trošku uschlo, ale to se mi nějak nepovedlo, to uschnutí, ale to je jedno, já ji teďka ještě dobarvím. Takhle. Tak a teďka na to přilepím ty ozdoby. A takhle to vypadá, takže doufám, že se vám video líbilo a zatím ahoj a ještě teda vám tam ukážu pár těch, tak se koukejte, ale už se s váma loučím, takže ahoj.